Rudy, je to tvoje. Firstly, thank you, Dave Bowie, and all your staff for this beautiful day. Really, this is the first thing that I have to say you. Thank you for this weekend, for your hospitality yesterday, and also for today. We are a club, we are affiliated, we are confederation in Italy. We are proud to be here today in Czech Republic because this is a wonderful event. Sorry for my English, I'm Italian, sorry. This is a beautiful experience. Já to vychází přeložím. Rudy vlastně řekl, jaký je klub se byl Alfa Romeo, to znamená, on je přiřazen k oficiálnímu Alfa Romeo Real klubu, který působí v Itálii. To znamená, to je oficiální klub, který vlastně spadá pod FCA, Fiat Chrysler Automobily. A ty akce vlastně, které konají, tak vlastně my, kteří se různých akcí zúčastnili teda na jihu, tak mají vlastně i nějakou zpětnou vazbu, co se týká Riadu, to znamená oficiálně Alfa Romeo klubu, včetně této akce. Prezident Dottore Amico, to znamená prezident oficiálně Alfa Romeo klubu, ví o této akci a že styl Alfa Romeo je tady. Rudy teda řekl tady, že že je velice hrdý a váží si toho, že byl tady pozván, že se mu ta akce velice líbí a vůbec prostředí lidí z toho hotelu a tak dále. Rudy, který In this day, we have public talked about some information about the actual situation of Alfa Romeo in Italy. In Italy, we have some news, a lot of news, but some news are true and some news are false. There is a big confusion. Now we try to tell you something about all this news about Museo Storico, about Pista of Arese, about the project 952, the new brand name Giulia. Já to dobře přeložím. Bavili jsme se o tom, psali jsme to na webu, že vlastně styl Alfa Romeo, tím, že vlastně je přiřazený k oficiálnímu Alfa Romeo klubu Riad, tak disponuje určitými informacemi, které se týkají představení Alfa Romeo Giulie, otevření muzea v Arese a vůbec informace, které se v Arese dějí a nějakým způsobem vlastně se dokonce první, když se dozví úplné informace, protože spousta informací na internetu jsou falešné. To znamená, nezakládají si na pravě, novináři, weboví novináři informace kopírují od sebe a vlastně vzniká obrovský zmatek i v Itálii, co je pravda a co ne. Během vlastně tohle večera proběhne takové nějaké prvotní seznámení s informacemi, které se díky Rudymu a jeho manželce. Takže děkuji. Rudy, thank you very much. Thank you for listening. Thank you all of you and staff of